bude čím dál tím víc důležitým hráčem. Na druhé straně je potřeba si uvědomit, že stále ještě to není ekonomika, která by svou velikostí dosahovala Spojených států a že po určitou dobu Spojené státy a potažmo Spojené státy a další rozvinuté ekonomiky, které jsou součástí OECD, popřípadě kdyby došlo k dohodě, transatlantické dohodě, tak by to znamenalo, že samozřejmě ta Amerika a Evropa dohromady pořád ještě představují 40% světového HDP, takže ačkoliv hodně ztratili, v 90. roce představovali 60%, teď představují 40%, čili ztratili velmi rychle velkou část. Stále je to ještě největší blok, je to velmi dynamický blok. A Čína čím dál tím více bude vyvíjet, tak tím to bude složitější pro ně, aby udrželi tempo růstu, které je tak nadměrné oproti vyspělým zemím. Takže já myslím, že bude docházet ke většímu a většímu vlivu Číny, ale bude to něco, co postupně se bude utlumovat. Obáváte se takzvaného tvrdého přistání, to znamená toho, že Čína nezvládne bez problémů, bez většího problému ten přechod od modelu zaměřeného či postaveného na vývozu na model, který se do značné míry opírá o domácí spotřebu? Já myslím, že to není nutné, že to mohou zvládnout. Oni zvládli různé přechody a přeměny v minulosti. Jsou si vědomi toho, že budou muset víc zdůrazňovat domácí poptávku. Byly o tom velké diskuze. Já sám jsem byl v Pekingu před 3 lety, když to bylo právě součástí celotýdenního diskuzního fóra Mezinárodní ekonomické asociace. Takže to není něco, na co Čína není připravená. Samozřejmě realizace toho není jednoduchá, ale já si myslím, že oni to zvládli předtím velice rychle, například když byla asijská krize, zvýšili domácí poptávku téměř přes noc. Takže to budou schopni udělat postupně i právě směrem k tomu, aby to byl dlouhodobější jev.